Ahoj všichni, tak já vás moc zdravím. Ne, dneska nebudu mluvit o této písničce, ale chtěl bych se bavit o kapodastru, o jeho funkci a o tom, proč a kdy já vlastně po něm šáhnu. Základní informace, která vám možná lecos napoví, je ta, že stejnou funkci jako kapodastr má tenhle ten poslední pražec, tenhle ten bílej nebo béžovej, tenhle ten velký na konci, říká se mu nultej, nebo se mu taky říká ořech. A jednou z jeho funkcí je ta, že on vlastně drží ty struny na svém místě, jsou tam ty drážky, takže se nemůžou nikam hnout, a tak je drží v nějaký vejšce. Druhá funkce ale tohohle pražce je ta, že on vlastně přesně v tomhletom místě, kde se ta struna takhle přes něj vohne, určuje délku té chvějící se struny, jo, která začíná tadyhle u kobylky až právě tady k tomu poslednímu pražci. Takže vlastně, když zahraju šestou strunu, tak mi zní od kobylky až právě tady posaď. Když ji zahraju tady, tak tady už nezní. No a kapodastr má úplně stejnou funkci. Já, když ho dám třeba do pátého políčka, tak on mi přesně zmáčkne ty struny v tom poli a vohne je takhle o ten pražec a přesně nad tím pražcem zase bude zkrácená ta struna. Takže teďka bude znít od kobylky až právě po tenhle ten pražec. A tady za kapodastrem už nezní. Podobný to bude na sedmém pražci. Zase dám co nejblíž v tom daném poli k tadyhle k tomu pražci, který je blíž k tělu kytary. Pak mám větší šanci, že ty struny nebudou bzučet. A zase v tuhle chvíli je ta struna dlouhá od kobylky právě po tenhle ten pražec. A tady už nezní za kapodastrem, jo? Takže vy si můžete všimnout, že v tuhle chvíli, čím ta struna, nebo čím dílka té chvějící si struny je kratší, tím ten tón je vyšší. Když ho dám pryč, tak slyšíte, že to je hluboko. Když ho dám třeba do sedmýho, zní to prostě výš, jo? Takže to je taková základní informace, možná ke konci videa si řeknete, aha, tak takhle, proto. No teď se dostanu k tomu, že budu mluvit o sobě, o situacích, kdy já šáhnu po kapodastru. Možná v tom najdete i nějaký svůj případ. Poprvé já jsem šáhnul po kapodastru, když jsem byl začátečník, uměl jsem pár akordů, základních, žádný barečka, nic takového, ale přitom jsem si rád zaspíval a měl jsem pocit, že se to dá i poslouchat. Takže v tu chvíli vlastně nastávají tři situace, jo. Já jsem si poslech písničku, teď jsem zjistil, jo, je pěkná, ty akordy jsou v podstatě hratelný, jsou to ty základní. Pak přichází situace, která je ideální a já tu písničku dokážu zpívat tak, jak je napsaná v těch základních akordech, jo. Potom může přijít ale taky druhá situace, kdy ta písnička je na mě moc hluboko, jo. V tu chvíli ale já chci hrát úplně ty stejné akordy. Chci hrát ty stejné akordy, protože jsou jednoduchý a ty umy. No a v tu chvíli se mi kapodastr hodí, protože já, když se ho dám například do třetího pražce, tak můžu použít stejné akordy, ale je to trošku výš, jo? Úplně přesně je to o 1, 2, 3 ton a půl výš ta písnička v tuhle chvíli. No a čím blíž jdu vlastně k tělu kytary, tím výš ta písnička bude. Takže v tu chvíli je kapodastr úplně báječný, protože vy umíte 4 akordy, ale přitom můžete zahrát spoustu písniček. A nebo nastane třetí situace, to zase záleží na každém, na jeho hlasovém rozsahu, na písničkách, na všem, kdy vlastně písnička se mi sice líbí, ale je vysoko, je hrozně vysoko, nevyspívám ji. V tu chvíli můžete kapodastr zahodit, protože když ho dáte někam na krk kytary, tak budete zpívat akorát tak ještě výš než hloubš, jo? To je nemožný. No a tohleto, hlavně teda ten druhý důvod, je vlastně i důvod toho, proč já v těch tutoriálech hodně často právě kapodastr používám, jo? Protože já ty písničky se snažím dost často zaspívat, ale dost často potřebuji přizpůsobit svýmu hlasu. Ne každý dokážeme zpívat úplně v každém klíči, jo? V každý tónině. Takže já dost často si opravdu tím kapodastrem pomůžu a je to právě proto, abych neměnil akordy, abych opravdu jenom si přiložil ten kapodastr, ale ty akordy hrál stejný,
jako jsou v tom originále, protože vím, že spousta z vás to chce hrát jako originál, takže v tu chvíli vám stačí dát kapodastr jenom pryč a hrát ale to stejný, to úplně stejný, co já vysvětluju, jo? Takže není v tom žádný problém, prostě jenom kapodastr dáte pryč a hrajete to s originálem. Nebo si to budete chtít přizpůsobit taky svýmu hlasu, tak si ho posunete ještě výš, jo? Nebo dáte si ho prostě tam, kam potřebujete. No a postupem času, jak jsem vlastně hrál víc a víc písniček, jsem tak jako přišel na to, ve kterým klíči se mě zpívá celkem dobře, většinou, a ve kterým se mi většinou zpívá úplně blbě, jo? Takže já jsem třeba přišel na to, že když je písnička v originále od akordu G-dur, tak se mi zpívá relativně dobře, a zpívá se mě úplně blbě, když je třeba v originále od akordu C-dur, jo? Někdo to může mít opačně, někomu se zpívá skvěle v C-dur a blbě v G-dur. Někomu se zpívá dobře ve obojím, jo? Je to prostě, každý jsme jiný, každý jsme se narodili s jiným hlasem, ale dost často opravdu člověk musí přizpůsobit písničku svýmu hlasu. Takový můj druhý moment použití kapodastru nastal, kdy vlastně už jsem se stal trošku pokročilejším, už jsem neměl strach zahrát si s někým jiným, už jsem se toho tolik nebál. A pak nastane případ, že se sejdou dvě akustické kytary a chcete hrát písničku a oba dva začnou hrát to samý, jo? Stejný jednoduchý akordy a stejný rytmus. V tu chvíli nepotřebujete dvě kytary, stačí vám jedna kytara. Takže já teďka řeknu takovej příklad, kdy se sejdou třeba dokonce tři kytaristi a chcete hrát jednu písničku, jo? Tak první kytarista může hrát základní akordy, když řeknu třeba, že písnička je od D-dur, pokračuje G a A-dur, tak jeden může hrát tohle, druhý pokročilejší kytarista, který už umí baré akordy, tak to bude hrát v baré akordech D, G, A. Ale třetí, ten šáhne po kapodastru, ale už potřebuje znát něco z teorie. Jo? Je potřeba znát, jaký tóny jsou na pátý, šestý struně při nejmenším a znát třeba chromatickou stupnici. Prostě je zatím docela dost teorie, aby vy jste přišli na to, že když si třeba dám kapodastr do pátýho pražce a chci hrát akord stejný, jako jsem hrál předtím, což byl akord D-dur, tak já ale nemůžu hrát akord D-dur, nebo tvar akordu D-dur, protože prostě už tam mám ten kapodastr a byl by to úplně jiný akord. Takže já v tuhle chvíli musím hrát, když mám kapodastr v pátém pražci, A-dur, nebo tvar akordu A, D a E. Jo? A přitom to zní úplně stejně, jako D, G a A tady. Ale jak říkám, zrovna zatímhle je v podstatě opravdu dost teorie, aby byste věděli, že když si to dám do pátýho, tak budu hrát právě A, D, E. Když si to dám do druhýho, tak hraju C, F, G. Jo? O tomhle bych udělal asi úplně jiný video, kde bych to vysvětlil podrobně. Spíš mi jde o to, jestli jste pochopili ten princip, že v podstatě každý kytarista hraje stejný akordy. Nebudu mluvit o tom, že jeden může vybrnkávat, jeden může hrát rytmus, ale v podstatě hrajete stejný akordy, jenom jeden hraje základní, jeden baré, už to zní trošku jinak, a jeden hraje s kapodastrem v jakýmkoliv třeba pátým pražci a už to zase zní jinak, jo? Protože jsou to prostě tóny hrané ve vyšších polohách. A třetím momentem a zatím posledním momentem, kdy já jsem se vlastně rozhodl šáhnout po kapodastru, je ten, kdy jsem se rozhodl, že bych chtěl dělat nějakou vlastní tvorbu, zkusit psát nějaký vlastní písničky. Potom mám kapodastr, může pomoct jako taková kreativní pomůcka. Já jsem nezačal tou písničkou Leather Go na začátku úplně náhodou, chtěl jsem vám ukázat, že právě umělec jako Passenger hodně často používá kapodastr, protože prostě může tu písničku něčím ozvláštnit, jo? Tahle ta písnička, podle mě, její úspěch stojí právě na tom, že je v těchto vyšších polohách. S tím jeho hlasem to funguje dokonale, jo? A stejně tak i já potom můžu být kreativní a můžu vymýšlet nějaký svoje věci, jo? Který budou znít trošku jinak, než kdybych hrál prostě jako každý jiný tady prostě v této poloze.
Poslední věc k tomuhle videu, kterou jsem měl pravděpodobně začít, je ta, jaký druhy kaporastrů jsou, jo. Celý tohle video já jsem používal tenhle ten klipovej kaporastr, kde prostě vy jednoduše tohleto zmáčknete, rozevře se vám to a vy si to dáte do jakého pole potřebujete. Ale jak říkám, je potřeba, abyste to dali co nejblíž takhle k tomu pražci danému, jo? Pražci, který je vlastně blíž k tělu kytary. Protože se vám může stát, že kdybyste to v tom poli dali trošku dál, že vám to bude bzučet, jo? Takže čím blíž k tomu pražci právě a krásně jako svisle s tím pražcem, tak je větší šance, že vám to bzučet nebude. Takže to je první typ kaporastru. Druhý typ, který jsem si koupil úplně první, protože stál asi 50 korun, je takovejhle, je to vlastně kousek pásku. Tady na jedné straně je taková umělá hmota a tady je kov vlastně s drážkama. Z druhé strany je pogumovaný, tou gumou to dáte přes struny, do jakéhokoliv pole potřebujete. Ten plast zachytnete za tu drážku, jakoukoliv, tak aby se to utáhlo a zacvaknete. Musím říct, že ačkoliv to teda teďka vůbec nepoužívám, tak to funguje poměrně dost dobře. Stálo to tehdy asi 50 korun. Ten klipový, když se vrátím, stojí asi 190-200 korun. A třetí, který používám, ale já úplně nejvíc, je kaporastr značky Sharp, který v podstatě můžete tady tímhletím šroubkem ještě ovlivnit tlak, jakým právě tato strana, která je jakoby ze zadu na krku, právě proti tomu krku tlačí, jo. Takže záleží, kde na krku jste, ale když se ho dám třeba do pátého pražce a zjistím, že to je trošku moc, tak ten šroubek povolím, zacvaknu a je to krásně stabilní, v podstatě nezničitelný kaporastr, bych řekl, jo. Opravdu ten první jsem měl hrozně dlouho, jediný, co vám odejde, je tady ta guma po čase. Slyšel jsem, že se dá koupit, každopádně jsem ji nikde neobjevil, takže jsem koupil ještě jeden, ale říkám, jinak je to nezničitelný kaporastr a jsem s tím strašně spokojený. Ale všechny fungují, ta volba je na vás, jenom říkám svoji zkušenost. Tak, to je úplně všechno k dnešnímu videu, já doufám, že vám to trochu objasnilo, proč já ho třeba používám tak často a proč vy byste ho měli nebo neměli používat. Takže takhle, mějte se moc hezky, určitě odebírejte můj kanál, sdílejte to s lidma, který si myslíte, že by to mohlo zajímat. Budu za to jedině rád. Mějte se hezky, ahoj.